Aha. Tak, je to řekni. Počkej, nemá to otočím. To je filmová obálka, dneska jdeme na... My totiž dneska jdeme na co? Na hospitál. Jo! A právě jsme ve Vaňkovce. To bude úžasný video. Je tohle KFC, to je auto. Tak úžasný. Tak, to je KFC. Tak a my jdeme Brnem na hostitele. A těšíme se. Jasně. Těšíme se, tak jo. A je tady hodně lidí. Úžasný, tady srazíme. No, takže se ozveme za chviličku. A to je Honšo. Poslední zastávka před naším hostitelem je tady tahle cukrárna, protože tady jsou úplně boží pláčinky s nutelou a ořechem. Ale to je úplně úžasné. Tak. Co? A Jirka tady, pěkný úsměv. Oh. Za Jaredem, za Jaredem. Je to ještě jak nám zatancuje. Ne, to já vystřihnu. Ne, to je to. Tam to musím... Tak a teď najdeme ten plakát, co je tam vzadu, on asi není vidět. To je úžasné, to se mi vadí, tak se tak vadí. Takže jsme v kině, už je to tady, jdeme platit lístky. Máme lístky, půjdeme nahoru, půjdeme do nebe, půjdeme na hosti. Už jdeme. Jedeme. Ale jdeme, pojď. Jdem na to. Jdem nahoru. Viděla jsi takovou tu sedu v tom nezvratném osudu 5, tak tam taky jeli takhle po schodech? Ježišmarja. Ti to připomínáš. Viděla jsi to nebo ne? Ne, ale když to tady. Aha, tak to ne. Čau znovu. Já. Tak stojíme a řešíme, co si dáme kýbu. Co? Ne, takže, tady moc nabídek. Co si dáš? Tak já si dám litr Coly Light. Dáš, co si dáš? No, tak asi čokoládový popcorn. Tak, my právě zkoumáme, jestli se si píše s tvrdým i, protože tady je to s tvrdým i a mají to asi špatně. A vy to nevidíte, ale je tam tvrdé. Takže, co jsme si koupili dobrého na papání a na bumbání? Takže tady, terýsku. Teru rýlánku. To je chci. Takže čoko popcorn, palicka a vodička. Dobrá voda. A pěknýho medvěda. Tak já jsem si koupila tohle, což je Little Coly Light. No na mě se nekoukej, kdy. Tam se na to budou koukat lidi na YouTubeku. Jasně, na to by taky, na hlavní tu. Tady na úřadku. Já se jí uspěknu. Prosím. Mám ráda kolo, víte to, mám ráda kolo. To by neměl. Žádná, já vím, že tam asi aspoň tam, že to je špatný, ale prostě já si nemůžu. Jasně, tady máte ještě výhled. No. Není to vidět? Za chvilku to bude. Není to vidět, nejsi vidět, ach jo. Už to bude. Naše velká chvíle. Tady, co si je? Ian, super, úžasný, nesměný, pravý Ian. Pořád okolo. Přichází to, už je to tady. Skoro. Za huku, tak dobrý. Tak jo, 4 hodiny a bude to. To skončil a my na to asi jdeme znova. Já nejsem schopna, můžeš mluvit, Ne, mluv ty. Jaký to bylo? Tolik emocí. Jak to bylo? Skvělý, bombastický, bombasto-magorický. To byl nejlepší to bylo. Co se skvělé. Co to netočili? A dívej, to Irča už brečí, už tady teče slova. To ani nemusíš ukazovat. Jo, musím. Dívejte to očičko. Dívejte, až to šlo vidět. Co to bylo? Co to bylo za film? Proč to natočili? Tak je hrozný konec. A ti dva herci, to si děláte srandu? Je to tam má holka, protože v tom kně. Teď bude asi trošku se povrečíme. Ne, my na to půjdeme znova prostě. To znamená to.
půjdeme. To je úžasné. Nejlepší filmovaná, nejlepší filmovaný film. Tom Hyde. To je moc fajn, mi to úplně psychicky vydeptalo. Co to je? Jak se radši utíká, aby se mohla samotná vybrečet. Prostě je to nejlepší, běžte na to lidi, běžte na to. Já na to půjdem taky. Jo. Za 10 minut. Už po druhé. Tak a my se nacházíme v milovaném Jurském, kde se snažíme trošku střebat ten film. Těch lzy. Jméno nemůžu vyslovit, protože bych se tě psychicky opět zhroutila. Bojo, už mi pomohlo tady tohleto kafe. To už je vypité. Teresko. Teresko, kofínko pro tebe. Takže, co si myslíme o tomto filmu? Byl bombastický, jeden z nejlepších. Co si myslíme o Žádné doby? Se říká, co to je za kuličky. Co si myslíme o Ianovi? To samý. Kuličky, super. Co si myslíme o Melanie? A o Vandě? A teď? Jirča? Jo. Jsi? Jsi píky? Já mám každá. Ooooo. To je prostě půjde pomrkává. A tam se schápalo z toho Ukrajinu, tak tady máme dýšel se tak nás velmi dobře. Co děláš? Co tam je? Hej, co tam je? Ukazuj to. Ať se jsem rád. Trefte. Na zubiče. Ale se dnešní nakonec to nepůjde. Jo. Takže víte, co by se se mnou vyfěděla jako Rory a časem ona s námi musí se mnou vymět. Ale jsi taky nefudá na ní. Sedej, šupi. Ne. Sedni si. Já tady nakonec přesně mnou být dýn hodný. Já jinak nechci se mnou tančit. Já jsem se koupit na znak, vidí. Nikdy vidí, jak se mi chce špitit se mnou. Všechno to vidí na YouTube, takže si pojď se mnou. Takže my jsme se právě dostali z Dobrovského a trošku nestíháme na autobus, takže museli běžet, pojď poběžíme. A nebo když to budeme běžet, až to dotočíme. Tak, až to dotočíme, budeme běžet. Tak a naši dojmy za tento den, povídej. Mně se to líbilo. A na sobě takový. Tak jo, včera a jen vám ano, a když tam byla jedna scéna, neměla tričko, promiňte, že jsem celá rozkoupaná a se jen nemám, nevím, co mám na hlavě. Já tě nemůžu ani dýchat z toho. Paní, pomoc! Paní, pomoc! Takže nám se to moc líbilo. A ty si pište 100%. Ten žart to je. Oh, holky, holkám se to bude velmi líbit. Kluku už nevím. Na gejum. S dobrým přísnem. Tak, budeme hrát. Takže my se loučíme z Brna, my teď jdeme běžet na autobus. Jo, dnešek, tak dnešek byl úžasný. Nejlepší. Hostitel žije! Jo! Ahoj! Bye bye!